Je něco málo po 3 hodině ráno a my vyrážíme na cestu. Ahoj, vítejte u mého cestovatelského vlogu po cestě do Španělska. Je 22. červen 2022 a my jedeme na dovolenou do Španělska, do Barcelony. No a protože jedeme autem, konkrétně ze Zlína, a jedeme přes Azurové pobřeží, přes Provence, přes Grasse a až do Barcelony, tak já vám z těchto míst natočím vlogy. Jsou to místa, kde jsem sama ještě nebyla, takže díky mým vlogům vlastně se mnou tahle ta místa objevíte. Budu se vám snažit dávat nějaké tipy a zajímavosti, které na těch místech uvidím. To proto, kdybyste chtěli stejně tak cestovat, aby se vám to třeba i hodilo. No, vlog bude rozdělen do několika částí, podle toho, v jakých místech zrovna budeme, abych se moc nerozmluvila. Jedeme autem a jedeme tři. Pokud mě sledujete častěji, tak víte, že cestujeme i s naším pejskem mopsíkem, ale vzhledem k tomu, že ve Španělsku už i teďka na přelomu června, července je přes 30 stupňů, tak on by trpěl. Takže Maxík s náma dneska nejede, nemáme ani koloběžky, ale věřím, že toho hodně potkáme a hodně hezkých míst uvidíme. Takže dneska je první den, je začátek a nás dneska čeká jako cílová destinace Modena. Vyjeli jsme ze Zlína zhruba o 3:15 ráno, no a dojezd do Modeny máme někde kolem 2-3 hodiny. Teď jedeme přes Brennenský průsmyk, protože tam je to hezké a vypadá, že nám možná vyjde i počasí, že bude něco vidět. No a v Modeně se podíváme, zkusíme se podívat do muzea. Tak to bude dál, tak se dívejte. Zastávka na svačinu. Tak jsme v Brennerském průsmyku, ten průjezd se tady platí, je to z Rakouska do Itálie a stojí to 10,50 euro, platit můžete hotově anebo kartou. A platit můžete i hodinkami, manžel chtěl hodinkami, ale nedošáhla mu ruka. Takže další ruce to chce. A tady jedno kouzlo cestování, dojedeme k benzínce Eni a zjistíme, že nefungují stojany a dojezd máme 50 km. Počkali jsme 1/4 hodiny. Naštěstí se rozjeli, můžeme dotankovat a 200 km do Modeny, tak si těším, že dojedeme. A tady jsou krásná panorámata, nádherné skály a v údolí víno, je to tady nádherný, jako všude na cestách. Tak jsme zdárně dojeli do Modeny. Modena je rodiště Luciana Pavarotti, no a taky Enzo Ferrari. A právě do muzea Enza Ferrari se dneska vydáme. Hurá! Vstupenka stojí 17 euro pro dospělého, 7 euro pro studenta do 15 let. A my teda půjdeme jenom do muzea sem do Modeny, ale kdybychom to spojili i s muzeem v Maranelu, kde je taky muzeum Ferrari, jsou tam jiné exponáty než tady, tak ta vstupenka souhrnná je o 4 euro dražší, ale na to my nemáme čas.
Milí zlatí, já vám musím říct hned zážitky z Mozela, hned jak jsem vyšla ven. My jsme přijeli v sobotu zhruba v 5 hodin odpoledne, zkusili jsme jít dovnitř, aniž bychom měli dopředu zarezervované vstupné. Šli jsme poměrně bez front. Návštěva trvala pro nás hodinku, ale myslím si, že pro ty méně zaujaté to klidně dáte i za půl hodiny a za stolik lidí tady není, když průvodci často říkají, že byste si měli dopředu rezervovat vstupné. Jinak to muzeum bylo otevřené v březnu roku 2012 a začíná tou budovou, co je za mnou, což je rekonstruovaná budova, to je rodný dům Enza Ferrariho z 19. století. No a k tomu se přistavila nová část. Tu novou část byla vystavěna podle architektonického návrhu Jana Kaplického. Byla otevřena v březnu roku 2012. Bohužel pan architekt Jan Kaplický se nedožil ani položení základního kamene, protože umřel 4 roku předtím, než byl položen základní kámen. Je to podle mě velmi dovedné spojení staré budovy s novou budovou, starého umění s novým. Budova vevnitř pana Kaplického působí velmi elegantně, velmi vzdušně a velmi příjemně se uvnitř cítíte. Ona má symbolizovat poklop vlastně kapoty motoru. Já se vám to tady pokusím zabrat. Zevnitř a zvenku ona má takové zajímavé oblé tvary. Ty exponáty vevnitř potěší nejen milovníky aut, ale to je prostě milovníky krásy, to je prostě krásné a já jsem celou dobu měla úsměv na tváři. Je tu pár exponátů, které jsou z počátku doby Enza Ferrari, což je od začátku 20. století a vrcholem je monopost Formule 1 Michaela Schumachera z roku 2003. Takže si přijde na své každý. Na začátku je krásný instruktážní film, kde je shrnutá celá historie. Prostě stojí to za návštěvu nejen milovníkům automobilového sportu a automobilismu. No a potom ještě jeden tip, protože tahle ta oblast je na takováhle muzea a auta velmi, velmi pestrá, takže kromě muzea Ferrari je tady ještě muzeum Maserati, Ducati a Lamborghini, tam my nepůjdeme, ale pro vás doporučuji jako tip. Takže návštěva proběhla, moje očekávání splněno a vám to můžu doporučit jako výletní cíl. A pokud sem přijedete stejně jako my autem, tak tady je parkoviště, kde pohodlně a zadarmo zaparkujete. A tady je potom vstup do muzea, do té žluté části, což je nová budova pana architekta Kaplického a vzadu je zrekonstruovaný rodný dům Enza Ferrari. Krásně to na sebe navazuje. A zhruba po 1000 kilometrech, 1065, jsme na hotelu, který jsme si vybrali právě blízko Modeny a je to ubytování na jednu noc.